Parlamentní listy dne 23.11.2022 uveřejnili článek pod názvem Pavel Nerudová, na prezidentské favority lze minulost. Prezidentské kandidáty Petra Pavla a Danuši Nerudovou pronásledují některé věci z minulosti. Pavel se tak nyní pro Mladou frontu dnes omluvil za vlastnoručně psaný životopis z roku 1987. V němž mimo jiné hovořil o přátelích ze Sovětského svazu. Danuše Nerudová zase stojí před problémem spojovaným s Mendelovou univerzitou, již byla rektorkou. Životopis jsem psal jako mladý voják, který politiku a režim bral jako danou věc a nutné zlo, poznamenal v úterý pro MF Dnes Pavel k vlastnoručně psanému životopisu z roku 1987. Byla to chyba, kterou už nezměním, dodal Pavel. V životopise totiž mimo jiné líčil, jak jeho názor na okupaci formovali přátelé ze Sovětského svazu. Invazi z roku 1968 samozřejmě odsuzuji, říká. O rok později, jak napsal Pavel životopis, byl přijat do elitního zpravodajského kurzu. Nyní se tedy za svá slova omluvil, jak píše MF Dnes, a dodal, že životopis je podle něj nutné vnímat v kontextu doby, v níž vznikal. Minulost před listopadem 1989 však Pavla pronásleduje výrazněji, a to přes jeho omluvy. Již delší dobu, přednedávnem například jeho spolužák z elitního předrevolučního zpravodajského kurzu Pavel Beneš postoj Pavla ke své komunistické minulosti zpochybnil. Danuše Nerudová zase čelí podezření, že se na Mendelově univerzitě v éře jejího rektorského působení porušovala pravidla. Podezření bude řešit Národní akreditační úřad. Nynější kandidátka na prezidentku pro server Seznam zprávy uvedla, že necítí žádnou spoluzodpovědnost. Jde o to, že někteří studenti měli přijít nezvykle rychle k doktorskému titulu PhD. Případ se však bude řešit až po prezidentských volbách, respektive po prvním kole v příštím roce, a to konkrétně 19. ledna. Vysoká škola pak také podle kontrolorů neměla dostatečně nastavená opatření proti podvodům a plagiátorství. Tolik celý článek. Paní doktorka Nerudová zřejmě seděla na vysoké škole jako stafáž díky svému zevnějšku anebo jiným přednostem. Že zprávy kolem se točí jak reklamní spot. Ten pocit, že ses ocit ve třetím kole v profiringu a v očích máš pot. Chceš se znova zvednout, zaujmout postoj, další rána, našla si cíl. A ty k zemi padáš a ten volskej postroj sundáváš z posledních sil. Nedělejte, se mě volá, mě se dejchá bez vás ví. Zprávy z hora, zprávy z dola, nesmít jenom hnít. Nemyslící stát do ovcí, to je sen diktátorů. Vy nadličtí demokloci, bando usurpátorů. Lid nazývat chátrou, pocít pravdu svatou, to je váš silní boj. Na oko se jen hádat, pak si ruce podávat a hledat penězozdroj. Chce se denně zvracet z vaší práce, sami zloděj, lenoch a lup. Dávají se do křížku, co rudou mají knížku, z vaší tlamy je cítit pak šup. Nedělejte, se mě volá, mě se dejchá bez vás zlý. Zprávy z hora, zprávy z dola,
vlády, bando usurpátorů. Zakážou ti názor, krásna, dej ti za vzor, všechny zavřou, co nás načí vzdor. Tak tohle jednou už tu bylo, víme kam to zbylo, začnu hledat slazáckej kroj. A tak křičím do tmy, prosím pane rodný, půta škrtí a půzuje tep. S nálepkou eurobrance otevřou se prej šance na lepší a slunečný svět. Nedělejte se mě vola, mně se dejká bez vás zlý. Zprávy z hora, zprávy z dola, nežít, nesmít, jenom hnít. Nemyslící stádo ovcí, to je sen diktátorů. Vynavličtí demobloci, bando usurpátorů. Nedělejte se mě vola, mně se dejchá bez vás líp. Zprávy z hora, zprávy z dola, nežít, nesnít, jenom hnít. Nemyslící stádo ovcí, to je sen diktátorů. Vynavličtí demobloci, bando usurpátorů. Nedělejte se mě volá, mně se dejchá bez vás líp. Zprávy z hora, zprávy z dola, nežít, nesnít, jenom hnít. Nemyslící stádo ovcí, to je sen diktátorů. Vynavličtí demobloci, bando usurpátorů. Miloval, nesejdi z ní, nesejdi.
kráčej dál. Cestou mysli kráčej dál, tvou vyvolenou. Přestože mnohý by si přál, přestože mnohý by si přál, vidět tě na kolenou. Tou cestou mysli kráčej dál. Přestože mnohý by si přál,